Trenér Sparty Ondra Kašpárek po zápase finále poháru českého florbalu. Ondro, pro vás to je historický moment, po první finále pro Spartu v historii, tak jaké bude hodnocení toho zápasu? Teď momentálně nemoc veselý, když asi v budoucnu to doceníme, ale prostě představoval jsem si, že předvedem trošku jinou hru, a to daleko víc odvážnější a aktivnější. Na rovinu. Jste letos dokázali v základní části Lajsport Superligy dvakrát Vítkovice porazit. Nebylo to možná daný trošku tím, že jste si na ně trošku víc věřili díky tomu? Si nemyslím, mně spíš přijde, že jsme právě naopak byli jako víc zabržený z toho, že by se to mohlo stát po třetí, ale právě se to mělo stát po třetí a k tomu nám právě chyběla ta odvaha, takže nemyslím si, že ty dvě výhry v té základní části by na to měly vliv. Po závěru jste mocně dotahovali, ale co bylo tím kousíčkem, který chyběl k tomu, aby to došlo aspoň do toho prodloužení? Si nedostat jednu ze třech zbytečných branek, které jsme dostali, tak dostat aspoň o jednu míň a pak už by to bylo zase jiný samozřejmě, ale to jsou kdyby a to se nesmí koukat. Kdybyste mohl nějak popsat celou tu pohárovou cestu v letošní sezóně, tak jaká byla z vašeho pohledu? Myslím, že jsme tím tak nějak jako prošli, dá se říct, že jako v poklidu. Najednou, já jsem upřímně ani nevěděl, v jaké části jsme poháru, a najednou jsem zjistil, že jsme v semifinále a se pro mě to přišlo tak nějak jako hrozně rychle, takže jako určitě kladný hodnocení bude, obzvlášť jako po nějaký době.